Čau, já jsem David, tohle je Homer a ty sleduješ News from the Streets. Je se tak robí s vysokými lidmi, ty kokot. Trailer na Birds of the Dragon odkazuje na legendární fighty Bruce Leeho. You boys done playing? Toto je najväčšia vodná pištoľ na svete. Fullmetal Alchemist posílá první oficiální celý trailer. To je nocká katastra, kon na kovali katastra na jo! Mori? Srim Life 3 coming soon! Unforgettable going crazy right now, but... crazy out there! You know what I'm saying? I got a whole album full of songs like that. And then, you know what I'm saying? We got a whole Srim Life 3, the next project coming soon. You know what I'm saying? We about done with that mug already. Yo, man. About to wrap it up. So what's the next one to drop, baby? Asi takhle nějak by měl vypadat Disneyland se Star Wars tematikou. Future doplňuje skladbu My Collection o vizuál, ktorý je plný nahých čupiek. Kendrickovo album Damn je za pouhý 3 měsíce double platinový. Krátký film 444 od Jay-Zho už je na YouTube. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Čistý trip, tak to je vizuál k Butterfly Effect od Travisa. HM-ko nám teasuje designerskou kolekci s Adam. Takto by zněla Xová slonka zo Cyphers, keby udal s beatom. Fate will be plentiful, death will be bountiful, I will spend none of you presents. Fuck your religion, your pastor, fuck your zen, got sent to a prison in PC. I seen the devil, he's in you with me, you need saving and listen to this, see. Follow him home, cut the right corner so nobody sees you. Nav a Metro Boomin vydávají dva tracky, které se jmenují Perfect Timing Intro a Coney. A takto by vyzeral freestyle Famous Dexa, keby se dostal do X Freshman. Uja, Dexter! Dexter, yeah. Okay, know what I'm saying? Dexter, ooh, yeah. Old man, goddamn. Green eggs and ham. Took a little bitch to the beach. She playing in the sand, ooh, yeah. Smack a pain společně na tracku Moje město. Moje město, moje stanice, mý zmrdi tady jsou. Je to občas fakt špinavá děvka, ale stejně bych ji nikdy nevyměnil za jinou. Je to Praha, moje město, moje stanice, mý zmrdi tady jsou. Je to občas fakt špinavá děvka, ale stejně bych ji nikdy nevyměnil za jinou. Tu je reakcia na polskú verziu XXL Freshman, česká soon. So these must be the young niggas out of Poland. We about to see who's really bodying it now. ASAP Jarda a Don't Change už mají final. Jsem se asi moc fokl, crash test Paul Walker. Biologický fotr tvého brepu smrdek motor. Upsal se spod label za vidinou úspěchu. Vytřou si jste uprděl a pak spláchnou tě do hajzlu. A tu je Xová sloka, ale hudba je do Spongebobovho outra. Kolkokrát lepšie než originál? Milion? Dva miliony? Miliardu? Fear will be plentiful, death will be bountiful, I will spend none of you peasants. Fuck your religion, your pastor, fuck your zen, got sent to a prison in PC. I seen the devil, he's in you with me, you need saving and listen to this, see. Follow him home, cut the right corner so nobody sees you. Turn off your phone. Rusovlásky z Jardyho prostě tečou, tahle se přiznala ve Violin Out. We gon' roll, we got it. We gon' roll, we got it. We gon' roll,
keď vážne zrušia ten SoundCloud, čo bude s SoundCloud rappermi? Čo s nimi bude? To last 50 or more days. And you guys are probably wondering, what the hell is going on, Dom? Well, let me explain it to you. SoundCloud has always been that type of service that has gathered a bunch of people. Už i u nás se točí YouTubeový videa, které jsou recenze na filmy. Prostě YouTube je budoucnost. Takže dej odběr, debílku. Dočkali jsme se. Nebuďme ale jako takový, že bychom se zaobírali minulostí a neřešme to, jak se to vlastně stalo, ta dohoda ze Sony, a pojďme řešit to, co nás zajímá nejvíc, ten film. Já se to pokusím udělat krátký, protože o tom filmu jako ve směs jste už asi přečetli první, poslední a těch názorů je taková kupa, že prostě proč se tady zaobírat nějakým dalším. Rytmus se vyjadřil k diskusi, kde čtyři hiphopery rozprávali o téme rasismus. Která se mi dostala do ruk, kde byli čtyři slovenský hiphopery, kde sa bez nás vyjadrovali o mňa a Majkovi Spiritovi, že čo ja a Kotleba, že prečo sa verejne nevieme na ňom vyjadriť. Tady si môžete podívať na diskusi, o ktorej sme sa už bavili, kde sa hodnekrát objaví meno Rytmus. Organizujú portály Pokec.sk a Aktuality.sk. Mojimi hostiami sú traja známi reperi, jeden tanečník, správa Strapo. Všechny tyhle zprávy najdeš na Hip Hop Campu. Tam pak střihnu Desperado přesto. Takže dej odběr, debílku. A to si můžete pozrát. Desbook? A tady si... Zkus. Hej,